Balíčky, balíčky. Balíčky, no. Máme balíčky. Ahoj. Nadár. Máme peníze. Bejvaj nám, ale bejvaj. Máme peníze? Krás. Na 30 balíčků? No, na 30 balíčků nový série, která ještě nevyšla. No jo. Měli jsme na 31. Ty prohrál, viď, zase. Dostáváme se mi prach, dostali jsme dneska v aréně. Hodně prachu. To je špatný. Ale přesto. Tenhle chceš nechat, si? Tak ho tam nech, no, necháme si ho na pohádku. To budu mít jenom 5, tak si můžu jeden koupit? No. 5 je standardní počet. 6? 5. To počkej, začneme s tímhle pětem. Hop. Bom. A už tady jít pozadí. Nic. Balíček. Je to dobrýho. On se nebalíškuje. Jak to posloucháte? Musíš to autoritativně. No, vidíš? Vidím, no. To dlouhodobě něco vidím. To si zakryj očička. Je to vidíš? Jo. Co? Kartu. Jakou? Modrou. Jsi otevřená? Ne. Jak to vidíš taky? Pak si zakrýváš. To už máme. A jo. Možná tak... i dvakrát. Tak to máš pět. Je to k ničemu. Nebo ne? Nevím. S tím hraješ. Jo, no, tak to odpám. Bam. A i ten je důležitější, no, vidíš. Víš, jak ti to jde, no. Zlata, kuta, no. Murlok. No, vidíš. Zlata. Epická. No, je extra užitečná. Ale zlatá čipka. Člověk se ti nezavděčí, veď. No, a tohle si necháme, fialovou si necháme. Tak, bum. Bum, bum. Ještě jedno. Bum, vidět, 40 na povedla. Masák. Tak otvírej. No, tak už je to otevřený. Ty to užij. To dlouho mít nebudem. Druhý nočen. Doomhammer konečně nás navštívil v Evropě. Máme Doomhammera? Máme Doomhammera. Díky komu? Trollovi. Ho otevřeme? Tady, vidí. A to je tě, přátelé. Jo, tak vypadá. Kraken. Karakin, karakin. Tak už máme smečku. No, aspoň ty fialový, že nám přišli. Ať máme jeden. Pojď, malíšky, balíšku, neboj se. To ještě nějaký dostaneme, než to, než je zrušej. Neboj se. A proč se to tam budeme sušit, to je... No bys ho měla na památku, ne? Co? Už nepůjde kupovat. To nemáš na památku, to je virtuální. No. To je nehmotný, na to si nemůžeš šáhnout. Můžeš, koukni, co s tím děláš. To je jenom animace, bam. No, no vidíš, takový pestrý balíček. Jsme si měli nechat, co? Akorát, že už to nebude použitelný pořádně v standardním formátu. Bych radši tu legendární kartu dostal někde v nějakým jiným setu. Tak co myslíš, že tam bude? Co myslím, že tam bude jedno třetí Doktor Boom. Neptune. Toho máme, ne? No, v Americe jsme ho měli, když jsme hráli ještě v Americe. My už nehrajeme v Americe. V Americe už nehrajeme. Jak to bude? My jsme líní. Jak je zdraví. Si nám gratulujou. Congratulations. O to přátelé viděli, odebrat legendární nestvůru. Jo. No tak, aby ti záviděli, ne? Aby ti mohli gratulovat. Jak mu odepiš. Já se to dělá. To dělá.
děvčatky to jde. Není na tady si rozumíte, ne? Uh-huh. Myslíš, že je to Čech? No, to víš, jo, no. No, nebo že ne, jak to. No jo. Tak, teď se s vámi dneska loučíme. Už? Ještě něco povíme, ne? No to. Kdy bude příští přímý přenos, aby se mohli těšit? Až se vám zase nasyslují questy. Možná zítra, protože máme dva. My jsme měli jenom jeden. A ten balíček tam dáš dřív, teda tu balíčkovací? No to nevím. Tak nový. Nic. Tak uvidíte, jestli něco uvidíte, když jestli to uvidíte příště. Jestli se to už viděli předtím. Oni to stejně nepoznají. Tak to. No zítra, ale když řekneš zítra, tak zítra, když to bude zítra, tak to může být jiný den zítra. Může. No, tak vidíš. Tak jo, tak čau. Čau. Tam, padem, pam.